Ahoj, děti! Tak na které stránce si otevřeme dnes učebnici Matýskova matematika? Tak dnes to bude na stránce, kde Matýsek na kartě představuje takový křížek. Je to strana, která je nadepsaná tři prázdná hvězdička. No, a co ten křížek znamená v matematice, to teda zatím nevím. Tak pojďme se podívat na první cvičení, přečteme si zadání, to je jednoduché, vyprávěj nebo povídej. Povídat budeme tady o těch obrázcích. taková obrázková osnova. Začneme vlevo na tom prvním obrázku. Co tady vidíme? Vidíme tady chlapce, sedí za stolem a před ním leží miska, a na ní. Leží dvě zelená jablíčka. Je to asi něco důležitého, protože tam má na těch jablíčkách ruku. Tak, a šel ten chlapec na zahradu, do sadu a trhá jedno jablíčko. Co s ním udělá? No, asi si ho odnesl domů, protože vidím, že to červené jablíčko leží společně na misce s těmi dvěma zelenými, které tam již ležely. Takže měl dvě zelená jablíčka, a k tomu přidal ještě jedno červené, které utrhl. Takže nyní má na misce tři jablíčka. Nezáleží na barvě. Jsou to jabka. Hm, tak. Co by se dalo ještě povídat? To je asi tak všechno. No, ale na co nám to je dobré? Zatím nevím, tak budu pokračovat hned cvičením dvě. Přečteme si opět na začátku nejdříve zadání. Přečti a utvoř otázky a odpovědi. Tak číst budeme tady ty věty. Tak se do toho dáme. No, ale pozor, jsou tady zase hlavičky. Tak tohle by mohl být třeba Martin a tady bude Anička. Tak, Martin má dvě zelená jablka. Trhá jedno červené a tady je dál na jednu misku. Nebo jednu ošatku, tohle už není miska. No, přečetl jsem a teď bych měl vytvořit tu otázku. Co by mě mohlo zajímat? Jo, já už vím, co mě zajímá. Kolik má nyní na ošatce dohromady celkem jablíček? No, má tam dvě. Zelená, aha, to je napsáno tady. A ještě tady má jedno červené. A dohromady, má tři. A tady je to vyjádřeno příkladem. A je tady ten křížek. Jo, tak to je znamenko, kdy něco k něčemu přidáváme. A já ho zatím budu číst tak, jak jsem to říkal tady. A dvě a jedna rovná se 3. Možná, že někdo bude vám říkat, že se to, to říká plus ale já zatím v Matýskově matematice budu používat to A. Jo? Takže odpověď na otázku, kolik má Martin jablíček. Martin má dohromady tři jablíčka. Podíváme se ještě tady na tu Aničku. Anička má jednu hrušku, trhá jednu žlutou hrušku. Tak, tady to máme vyjádřeno na ošatce. Tady je ta, co měla. A k tomu přidala tu jednu utrženou. No a otázka zní, kolik má Anička rušek. Vyjádřeno tady příkladem vypočítáno, jedna a jedna rovná se dvě odpovídám, Anička má dvě rušky. Tak já už vím, co znamená tady ten křížek, to znamená matematickou operaci, při které něco přidáváme. A zatím to budeme číst jako A. Dvě a jedna rovná se 3, jedna a jedna rovná se 2. Rozumíme? Já si myslím, že ano.